Poi dai, perché credo che schiera Leo. Tevolo, dale. Ti va, se non si la paradua di lui. Hezky dané, v klidu. Hezky, fajn. Pěkně, to je super. To je ono, dále, voxuj. Je, tak to má být. Pěkně dané, v klidu. Šetří si. Pěkně! Takhle, Dane! On se unaví, že mám Marta. Dobrý, Dane, v klidu. Ještě, musí se mu dostat na poradu. Pěkně. Dane, na bradu, hezky, pojď! To je ono! Hák, ty vole. Dane, bacha na ty direkt. Dane, rozjeď to, pojď. V klidu, Dane. Ano, dobrý. Pěkně, super. Spotky, pojď! To je ono, ty vole, dobře oba, ty to taky vyrovnaný, jo? Spotky, dále! Ty kráv, dobrá. Pojď, dále! Pojď, dále, aktivní! To je ono, pojď, pojď, můžeš, jaj! Dobře, pěkně dané, to je ono, pěkně. Musí víc. Ale dále zkrachtovat. Zkracht to dále.
Vyně, boxuj, Dane, ale. Dane, aktivní, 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 pojď, pojď, pojď. Dane, boxuj! Kurt, kurt! Závěr, pojď, Dane. Pojď, závěr kola, pojď. Zvedák, pojď. Aktivní, David, pěkný, pěkný, pojď. Kurt! Pěkně, super. Tak pojď. Dane, ty začínáš, pojď. Ty budeš aktivní, ale. Pojď, pojď. To je ono. Dane, ty! Pěkně, to je ono, hezky jsi to zasek, to je ono. Jdu, Dane, to je ono, super. Zvedáky, zvedáky, pojď na bradu, pojď. Na bradu, Dane. Furt můžeš, Dane, dělej. Pěkně. Pojď, začínáš. Dane, začínáš, dělej. To je ono. Aj. Dane, hraj. Potom. Pojď, Dane. Pěkně. To je ono, Dane, hraj, dělej. Dane, furt zkracuj, pojď! Dane, zkracuj, pojď, to je ono! Ještě minutu asi udělej. Dane, boxuj, boxuj, pojď! Pojď, dělej, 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 pojď! Nedrž a boxuj, boxuj! Boxuj, odskoč a boxuj! To je ono, boxuj, furt, dělej, dělej, dělej! To je ono, Dane, pojď! Dane, ještě můžeš, dělej! Zvedák, dělej, zvedni ho! To je ono, pojď ještě, pojď, hraješ ty, pojď! To je pěkný, takhle! Odskoči! Pěkně, Dane, super, pojď! Pěkně, Dane, dobrý. Pojď.